Ahojky, zdravím vás u nového vlogu. Dneska je neděle, náš poslední den ve Florencii. Večer máme trajekt na Elbu, kde budeme další 3 týdny. První týden má Alessandro volno, takže budou výlety a z toho budou taky vlogy. Momentálně jsme nechali na chvilku Dantíka s babičkou, Alessandrovou mamkou, a my jedeme se podívat do nákupního centra, jedinýho, který tady mají, a jedeme hlavně koupit botičky do vody, protože na Elbě je většina pláží kamínkových a ve vodě jsou taky kamínky. Já jsem se chtěla podívat do Zary, ale jelikož máme omezený čas, tak tam opravdu asi jenom prolítnu a vezmu si třeba nějaký základní top, který tady mají trošku jako hezčí, mají trochu větší výběr nějakých basic věcí. Taky chci boty si koupit, protože tady v Itálii prostě mají sportovní boty levnější z nějakého důvodu. A hezčí, samozřejmě lepší výběr. A Alessandro si chce taky koupit něco na sebe, nějaký trička, tak protože tady v Itálii se ty chlapy prostě trošku líp oblíkají a je tady i větší výběr pro muže. Takže teďko to jdeme tak trochu prolítnout, pak si dáme oběd. Pak si dáme oběd a frčíme, protože cesta do přístavu trvá 2 hodiny a musíme tam být aspoň hodinku před tím, než se nalodíme. Nalodíme se i s autem samozřejmě, tam se zase vyladíme, jedeme do apartmánu a to vám taky ukážu samozřejmě, jak vypadají ty apartmány a celou tu cestu. No. Takže to bude dnešní vlog, poslední vlastně z Florencie. Jsme nechali auto přes noc ve stínu a to je úplně krásně, jako venku už je podle mě třeba tak 25 stupňů, ale teďko v autě je tady fakt krásně, veď? Hezký. Jsme byli taky hlavně štěstí najít parkování, protože tady najít parkování je fakt úděl. A ještě k tomu, co vlastně může být zajímavý pro vás, tak když jedete do Florencie, tak tady mají modrý zóny a bílý zóny a my jsme si mysleli, že to je stejně jako u nás v Praze, takže jsme nechtěli parkovat na modrých zónách a to z toho důvodu, že jsme si mysleli, že to je prostě pro ty rezidenty, že jo. Takže jsme furt parkovali na těch bílejch a pak nám asi Alessandrova teta nebo někdo řekl, že je to naopak, že tady prostě ta modrá znamená, že tam můžete parkovat a zaplatit si parkování a bílá je pro rezidenty, no. Tak. Je tady prostě všechno úplně naopak. Barvy kontejnerů, žlutý je papír, vlastně plasty vůbec netřídí, plasty jsou dohromady se sklem, s těma s konzervama, pak mají nějaký mix skla a něčeho ještě, úplně všechno naopak je tady. Úplně divní jsou ty Itálie. Já si připadám spíše v Austrálii, než v Itálii. Ty špinavý šklo. No, máme trochu špinavý sklo, ale já jsem chtěla ukázat aspoň trošku těch italských ulic, protože mě se hrozně líbí ta architektura. Myslím si, že tady to nejsou úplně tak starý domy, ale jak vidíte ty okna, tady je to prejskaný teda, jo, dobře, ale mně se hrozně líbí ty okna a jak mají udělaný vlastně ty, nevím, jak jsem říkala, takový ty venkovní, no, takový ty zavírací dřevěný věci a prostě ta architektura. Ne, nás tomu říká okenice. Je tady prostě všechno takový jako hezký, stylový, že to ne, tady jeden panelák, ale i ten panelák si myslím, že docela jako zapadá, no. Si paga sempre, autostrada. Appendo. Ritirare la testa. Nenčíny Sport, jinak Nenčíny je takový outlet. Tady toho najdete opravdu spoustu a uvidíme, jestli vůbec se dostaneme do toho nákupního centra, kde je Zara a tak, ale tady toho mají rozhodně víc a lepší ceny. Koupit Dantíkovi. Tady jde o toho peska, nautika. Peši, kolik je pěšerty. Peské nautika. Tak tady jsou botičky pro děti a my potřebujeme hlavně takovýhle, který jsou do moře. A vezmeme Dantíkovi tyhle, 31 už má. A pro nás, tak Alessandro si vzal tady ty. Oni leky do moře, protože tam jsou prej kameny. A já se vezmu tady ty růžový.
Tak máme, co jsme potřebovali, a teďka se půjdeme podívat do Nenčíny Due. Nenčíny Due na nějaký boty. Teďka jsme tady v Nenčíny Sport a tady ty boty tady mají za 40 euro. A já se rozhodnu mezi tady těma, ty jsou krásné, ale připadá mi to, že už to je pro teenagery. Ale asi si vezmu spíš tady ty, které mi připadají takový, jako že se hodí zase ke všemu a jsou i možná to jemně elegantní, ale třeba hezký tady ty. Takže co si myslíte? Já myslím, že vezmu tady ty. No a teď se tady se zasekla u těch Birkenstocků a hrozně se mi líbí tady ty, nebo tyhle, ať se rozhodu, ale myslím si, že tady ty jsou jako hodně, hodně elegantní, jako jít někam v nich, že si je můžu vzít i ven, co myslíš? Ano. Uděláme to, to zrcadlo. Co děláme? Jo, tady si myslím, že i jako když si je vezmu ven, jako na večer někam, že se asi nic úplně nestane. Tak jsme si s Alstinem trochu zašopovali, ale já mám tři páry bot, Alessandro jeden pár bot, kalhoty má, Alessandro do práce a spoustu věcí. Vypadá to, že se snažíme naplnit auto, jestli to zvládne, ale opravdu tady v Itálii mají mnohem, mnohem hezčí výběr věcí, bot, oblečení a stojí to hlavně i méně než u nás, takže využíváme situace. A protože Alessandro měl hlad, tak se zastavíme na zmrzku. Nejlepší zmrzlina, na kterou jezdíme kousek odsud, ale tady máme to i v obchodním centru. Tak to, co jsi dal za příchuť? Slaný karamel, něco jako pistacio tiramisu a máta. No já jsem si ještě koupila něco v Zaře a Alessandro má nový parfém a úplně úžasný. Je tam Dante a my jsme teda ponakoupili, vrátili jsme se domů, zabalili jsme se a teď jsme vyrazili na trajekt. Teď máme za sebou první zastávku po cestě. Juhu. Nikdy vidí Dante a papej cracker. Máme za sebou první zastávku tady na dálnici a na benzínce, protože Dantíkovi nebylo dobře. Se moc koukal dolů na T-Rexe, se kterým si hrál. A vypadalo to, že budeme mít nehodu. Naštěstí ne. Takže teďko papá krekry. A my máme být v přístavu 18.25 a trajekt nám jede v 7.10, takže to máme úplně akorát. Ale stihla jsem se ještě stavit v té Zaře, nestihla jsem udělat video, protože fakt jako jsme to nestíhali, ale mám spoustu věcí, ne jako ze Zary. Tam jsem si vzala jenom tady trička a rovnou jsem se ho i oblíkla, protože byl úplně úžasný a při tom tahání věcí jsem se jako docela dost spotila. A tady to jsem měla jediný jakoby venku, ale máme boty, ale jsme má boty, kalhoty, spoustu věcí, ale jsme má nový parfém, co jsem vlastně říkal. Ukážu potom, je úžasný a miluju prostě na chlapech a hlavně na Alessandrovi teda. Na Alessandrovi, no samozřejmě, když jsou jako navoněný a miluju taky to, jako když jsou převoněný. Já to miluju, když prostě vejdou do té místnosti a tam, parfém. Teďko jedeme na trajekt a vám ukážu ještě, jak jedeme na trajekt a pak, když to stihnu, tak večer vám ukážu ještě ten apartmán, kde jsme kousek třeba moře a když ne, tak vám to ukážu zítra. Tam je ne. Já mám dělat kytaru. Dobře, naše špinavé sklo, to není teda vidět moc, ale už jsem viděla moře. Blue Navy, Molo Care, no co, pokud nesi volárka. Takže jsme v přístavu, a teďko není vidět. A? Už to vidět. A jdeme vyvenčit Haríska, vy?
no, vyvenčit a potom se nalodíme vlastně i s autem a půjdeme nahoru si sednout a cesta trvá nějakou necelou hodinku. Jinak já jsem teď přeskládala vlastně celý kufr, protože jsem zjistila, že klíče od auta mám ve svém kufru v té nejmenší kabelce, takže nám nešlo zavřít auto. Takže jsem si dala takovou 15-minutovku přeskládání všech věcí. Tak a jdeme na loď. Tak tady jsou takhle místa na sezení. A je tady dokonce, kde si hrát pro děti. To je super. Tak a odjíždíme z přístavu. Tak už jsme přijeli do apartmánu, to je hrozně hezký. Myslím si, že to bude ale ještě trošku uklidit. Nicméně, teď vám ukážu, jak to tady vypadá, předtím, než se nanosíme všechen náš bordel. Tady vlastně venku je takový společný prostor pro všechny na jídlo, cokoliv. Je tady takový vnitroblok, já musím chtít tady zkusit. Ari, pojď dovnitř, pojď. Pojď dovnitř, tak tady máme náš apartmán, sem se vejde. A tady je jedna místnost, takhle. Tady je postel, něco na pověšení věcí a je tady zrcadlo. Pak se takhle vejde do... na tý noviska už tady postel. Tady je jedna postel, ještě další. A pak je tady taková společenská místnost lomeno kuchyň. Pak je tady ještě jedna ložnice, ve který je teda palanda. A za tady tou ložnicí je koupelna. Jediný, co tady teda vůbec není, tak neviděla jsem tady, nevím, jak se jde dost věcí. Neviděla jsem tady ani, ano? Já vím. Neviděla jsem tady ani žádný šampon, sprcháč, žádný járnic, takže takhle je koupelna. A když se jde potom přes tu společenskou místnost, jsem takhle dolů, tak tady jsou ještě dvě postele, které se můžou rozložit. A může tady být víceméně jako ještě jedna ložnice. A pak se jde sem. A my jsme jediný apartmán, který má výstup přímo k moři tady na pláž. A tohle je vlastně naše soukromá pláž tady u majáku, kdy na druhé straně je vlastně přístav. Restaurace a tady my máme takhle soukromou plážičku. Dobré ráno, tak dneska je náš už druhý den na Elbě a jak vidíte, nebo jak jste viděli a ukázala jsem vám, tak jsme hned u moře a tady je vlastně za náma náš apartmán a já jdu teďko vyvenčit Ariska a jakmile se vrátím, tak Arisku by se zasekla packa, pardon, tak hned jak se vrátím, tak jdeme vzbudit Alessandra, Dantíka a Alessandrovu ségru, protože ta s náma zůstává na týden. A jedeme na výlet k moři, který je kousek odsud. Já se omlouvám, já jsem se asi tak před 15 minutami vzbudila a ani včera, ani dneska jsme toho moc nenaspali, protože tady užíváme a chodíme spát pozdě, ale chceme něco vidět a hlavně předtím, než bude úplně strašný vedro, tak chceme vyrazit na výlet, být u moře třeba nevím, do 11
pak se vrátíme domů, pak Dantík se zřímne a zase třeba odpoledne půjdeme tady na tu pláž, kterou máme tady u baráku. Nicméně včera jsem nenatáčela, protože jsme tady měli Elsnerovu rodinu a přišlo mi to takový možná i nevhodný a nechtělo se mi mít pořád telefon v ruce a opravdu jsme si to užívali a Dante je tenhle rok úplně nadšenej z moře, ale úplně. Nechce z něj vylézt. Když z něj vyleze, tak jenom proto, že my ho donutíme, protože už drkotá mé zubama, že má fialový rty, protože prostě v té vodě jako není úplně nejteplejší, není úplně nejstudenější, ale když tam je třeba hodinu a nechce opravdu vylézt, tak na chvilku ho vezmeme ven a hned jako brečí a voda, voda, že chce zpátky. No. Takže jsem strašně ráda, že to užívá a navíc já vám to ukážu dneska určitě. Má takový rukávky s takovou vestičkou a toho opravdu drží nad vodou, takže může plavat sám a je to úplně úžasný a vypadá to, že mu to ani nějak jakoby nepřekáží. Takže tohle to určitě doporučuji. Pokud máte děti, které neumí sami plavat, tak chcete, abyste to taky užili. Nějak teďko venčím Arýska a někdy příště vám ukážu, jak to tady jak to tady vypadá a v tom městečku, kde jsme. Ale já miluji tady ty jejich italské uličky a potom vám ukážu krásné výhledy. Takže teďko jsme už na místě výletu. Já vám samozřejmě ukážu, kde to je. Jeli jsme sem nějakých 15 minut hodně pomalu. Protože před náma byl traktor a hlavně Dantík v zatáčkách hodně zvrací a tady jsou všude samý zatáčky, takže jsme to zvládli, Dantík nezvracel a teďko se blížíme k pláži. A jinak tady u té pláže je kemping. Vypadá tady moc hezky, potom se podívám, kolik tady schválně stojí, protože tady fakt tak vypadá moc hezky. A sem kam jdeme, tak tady se jmenuje Spiaggia di Ortano. Tak jsme tady z Piaggia di Ortano. Tady je písek a přitom jsou tady kamínky. Kamínky lepší, protože aspoň se neušpiníme od písku, který já moc nemusím pít. Tak pojď, táto. Chceme vidět kačerdonu? To kačerdonu. Myslím si, že to uletí? Takže jo. Určitě vy. Nevím, co vítra. Ale. Možná, jak krásně čistá ta voda. Miluji, když jsou kamínky, je to úplně průzračný. Víš? No. A vím. Ty dantiláčku mýho. Dobrý? To Steven Spielberg. Now, in this 2022 Elba Island. Na. On the big screen, this fall. This summer. Tohle léto. Film, který ještě nikdo neviděl. Film, který nám mají vysto nesuno. Za kamerou Michele De Martino. Scénář Michele De Martino. Pomocná kamera Alessandro De Martino. A hlavní hvězda Dante De Martino. Eppure la sora scema Sofia De Martino. Aia, motto. Questo studente, no? Bráčo. Tak Dantík zkusil trošku bejt ve vodě bez rukávku, bez ničeho, ale nelíbilo se mu to. Takže máme takovejhle monster vycpávač a má to takhle dvě rukávky a pak to má takhle tu zadní část. No prej to má být vepředu, ale Dantíkovi to lezlo úplně pod krk, takže jsme se rozhodli, že to dáme dozadu. A hlavně, když to měl vepředu, tak ho to furt nutilo jakoby víc zpátky těma zádama a topilo se tak trošku, takže vzadu je to lepší. Já jsem se teď ptala, kam to chce, říkala, že dozadu. A to je dobrý, takže ty rukávky se dají i sundat.
může mít jenom 4 rukávky. Takhle může jít klidně sám do vody. Tak jdi, klidně sám. No jdi, utíkej, můžeš sám. Tyko. Spolu? Tak pojď. Pojď spolu a pak tam půjdeš plavat s teďkou, jo? Může být ve vodě úplně sám, protože se nepotopí. Víď? Pojď. Tak, a teďko můžeš plavat s teďkou úplně sám. Jako včera. Tak jdi. A to fakt úplně super. A Dante, který nesnáší mít na sobě cokoliv, tak jemu to nevadí. A naopak to chce, aby mohl jít do vody a mohl tam plavčit sám. A teďko už nestačí. A jak vidíte, teďko už plave. A nemusí se vlastně ani moc snažit. A plave sám. A včera v tom bylo opravdu třeba, nevím, 20 minut, že já jsem stála jenom takhle na břehu, on takhle kolem mě vlastně plaval. No a já už jsem si obula své sexy botičky, protože ty kamínky opravdu bolí a v těch botách je to moc moc příjemný. Máme tady Alexandrovou ségru, která ponocovala a teď tady dospává. My jsme s Dantíkem naplnili pistolky a jdeme jí vzbudit. Ten tady je AirPods, jo? AirPods. Tři, dva, jedna. Pořádně. Musím pova. Tak, jdeme. Čup. Čup. Tak, dobrý. Pojď. My jsme tady skončili koupačku a jdeme domů a Alesno říkal, že prej vypadám a já, to mi zasekli a já, brejle a já, tak počkat. Tak brejle si nebudu dávat na hlavu a ptala jsem se Alessandra, když jsem se ještě neviděla, jak vypadám, protože jsem se rozpustila ten cudík a Alessandra říká, že vypadám jak Celine Dion s kudrnatýma vlasama. Tak nevím, jestli to je jako že dobře, že vypadám dobře, nebo jestli to je, že se mám naštvat, no ale samozřejmě královna krásy země není, ale hlavně, že jdeme domů, protože jsme chtěli jet ještě na jinou pláž a tam pojedeme zítra, protože Dantík je hrozně unavený, on včera celý den nespal a od rána někdy od 9 jsme byli na pláži a potom jsme vlastně chtěli jít dovnitř, ale šli jsme na jídlo a pak Dante se chtěl zase koupat, že někdy od 9 ráno do 6 do večera jsme se koupali a Dante nespal a furt byl vzhůru. Takže, teďko jdeme domů, jdeme se najíst. Dante, na co chceš? Chceš jogurt, anebo chceš tady? Počkej, jsme tady vzali. Koukej, počkej. Oh, jsme vzali, ten co jsem u nás teda neviděla, ale možná jsem si jenom nekoukala a ten je super. Summer Mix. Je tam Calippo, Twister, tady ta ručička, Dolomity, Capri. To vypadá dobře, viď? Jde ti, tak jo, tak pojď. Jdeme tady na stůl. Byla to moc dobře, stálo to 5 euro, myslím si, že to je docela dobrá cena. Ano? Protože já myslím, že Twister sám o sobě stojí nějakou 20, takže dobrý. Tam na koce! Co? Co říkal Danti? Jedna. Okej, já mám nejcení. Obráceně to je. Takhle? Ne, to je druhá ruka. Druhá? Druhá ruka, musíš vyměnit. Vyměnit? Jak to spápejuješ? Můžeš? Váno. Čí, pokoda. Takový máma. Prosím. Tak my už jsme odpoledne zůstali jenom u nás na té naší pláži, co máme před apartmánem. Trošku jsme se vykoupali. Pak, jak jste viděli, tak jsme přišli domů a dali jsme si jako předkrm před večeří zmrzku. Ten summer mix. A teďko jsem na procházce s Arim. Jsi tady. Tady máme Ariska a jsem hrozně ráda, že jsem našla tady ten kousek přírody, cesty, jinak jsou tady samý baráky a samozřejmě Ari jako očurává domy, což není úplně ideální, ale narazila jsem na tady tu stezku, za což jsem strašně ráda.
A teďko teda vyvenčím, pak jdu dodělat večeři, budeme mít riso freddo. Ten recept jsem vám ukazovala už někdy podle mě v zimě, nebo na podzim, když jsem dělala video s receptama a přivezla jsem to z Itálie, jak jinak. Takže dneska máme takový typický jídlo italský. No a po večeři to budeme mít takový asi hodně volný a budeme hrát Uno. A tím dnešní vlog ukončím a zítra začnu nový, protože zítra jedeme na pláž, která je vlastně na druhé straně ostrova. Jmenuje se Spiaggia Bianca a Bianca znamená bílá, tak, no, bílá pláž se to jmenuje v překladu. A ta pláž má být úplně jako z bílých kamínků a má tam být úplně azurový moře. Takže to si myslím, že bude zajímavý, takže ten další vlog bude z našich výletů. Mějte se moc hezky, doufám, že se vám i tady ten vlog líbil a samozřejmě se můžete těšit i na další, který teď asi nebyl úplně tak pravidelný, protože tady není Wi-Fi. A máme teda nějaký data koupený, ale nevím úplně, jak to bude s tím, jak budu nahrávat videa, ale budu se snažit nahrát aspoň jedno za týden určitě. Mějte se moc hezky a papa. A Rýsek šťastný, že může svobodně běhat, viď?